Dobrý den, opět vás tady vítám. Dnes mám pro vás takovou specialitu, a to je unikátní zamykání dílny, můj originální zámek. Takže pokud vás zajímá, jak za celkem levný peníze zamknout dílnu, tak nezbývá, se připravit a jdeme na to. Tady máte pro ukázku, jak vypadá samotný klíč. To je všechno. Snadný, prostý, jednoduchý. Určitě někteří z vás poznali, jedná se o bezpečnostní šroub. Na samotný kola od aut dělají si bezpečnostní šrouby i matky a v mém případě byl přepracovaný šroub. Jeho protistranou je vlastně mezikus na klasický klíč od auta na povolení kola. Má to svým způsobem nějaký unikátní rozhození těch chutných bodů, tak aby to nešlo otočit klasickým klíčem, který má to od auta 17, 19 a tak. Jak samotný šroub, tak i protikus nějakým způsobem byly zúžený tak, aby se vešly do pouzdra, který jsem na to vyrobil. A celý systém je celkem jednoduchý. Tady vidíte, tohle bude vsazený do samotného jeklu odvrat. A do toho přijde šroub, který je vlastně vsazený do pouzdra a bude sloužit jako samotný zámek. Bude to vsazený tak, že to nepůjde vyndat, to vám taky ukážu. A tohle celý systém samotného klíče do jeklu, od kterého jsou vyrobený vrata, do levý části, která se otvírá jako první, jsem udělal kapsu, otvor, to už jedno. Tak by tam západka od zámku mohla zapadnout. A do protistrany, důležité bylo vyměřit, a do protistrany jsem dělal otvor tak, aby jsem dal sadit jak to pouzdro, tak je celý ten systém toho samotného klíče. Vtip je v tom, že jakmile tam sadíte, tak už to nepůjde vyndat, protože tam celý vyvařený. Takže kdybych já to nějakým způsobem nemohl otevřít, budu muset použít násilí. A to už tak někdy bývá. Další částí klíče je samozřejmě držátko. Opět vymodeloval jsem si v rámci 3D tisku. Sám v programu, za mě to je prostě super věc, že si můžete podle sebe dělat věci a nemusíte zase někoho prostě žádat. Vytvoříte si vlastně to, co sami potřebujete. Použit byl materiál ASA s 50% výplní, to znamená, že vlastně je to kvalitnější materiál, pevnější a má větší mřížku uvnitř, tak aby byl bytelnější a víc vydržel. Už jenom tisknout. Čas tam bylo vidět, za jedlo to bylo vytištěný. Jednoduchá práce. Opravdu, kdo se 3D tisku ještě nevěnoval a přemýšlí o tom a je schopen se učit novým věcem, za mě jedinečná možnost, jak si tvořit vlastní věci podle sebe. Do samotné dírky té kapsy byl vložený opět ten protikus daného klíče. A vidíte, v finále, jednoduchý, prostý. Samozřejmě to zabezpečení díl nebo čehokoliv bude vždycky takový, jaký si uděláte komplet, nejenom vstupní dveře, okna, stěny, strop a tak dále, ale to platí nejen pro dílnu, ale pro veškerý vlastně stavby, kterých máte něco schovaného. Takže tohle je můj tip na zamykání dílny, přístřežku, zahraní domku, zase záleží na každým, jak by to mohl využít. Tak jak se vám zámek líbí, co na to říkáte, když tak napište pod video. Dneska se na vaše tipy na zabezpečení ptát nebudu, že každý má zabezpečení různý, svoje a hlavně ho chce mít tajný, kvůli tomu by se tam někdo nedostal logicky. Ale v mém případě z kůží na trh, takže aspoň když tak napište, co se o to myslíte. Jako vždycky platí, kdyby někoho něco zajímalo, stačí se ptát, napište pod video. Pokud mě nesledujete, dejte prosím odběr. Díky za sledování a u dalšího videa se budu těšit, na shledanou. Mějte se hezky.